Krásný dobrý den, zdravíme vás opět od nádrže tady krásné. Využíváme ještě posledních krásných slunečných dní, kdy je úplně vymeteno a je prostě krásná, klidná, jemná energie, když se podíváte na hladinu. Hezký den všem. A uděláme výklad karet. Co se zrovna máte dozvědět, nebo máme všichni dozvědět, co je teď důležité na našich cestách. A protože teď si ten, kdo na sobě maká, tak skutečně může zažívat až kvantové skoky, mílové kroky v tom svém vývoji. Takže určité věci, které dříve řešil, tak už mu přijdou malicherné, nebo takové ty životní útrapy už vlastně s ním nemávají a více lidí jde do své síly, takže už se nenechají lehce manipulovat nebo citově vydírat a podobně. To je to, co se teď děje v posledních dnech. Je to velmi, velmi intenzivní. A co to přináší? To pozitivní je to, že vlastně my jako duchovní bytosti samozřejmě jdeme výš. Ta duše naše se rozpíná, takže můžeme i fyzicky cítit to teplo, světlo u nás v hrudním koši. A co to přináší, co je tak úplně nepříjemné, tak to je hlavně pro naše okolí. Protože více se vymezujeme, vyhraňujeme, stojíme si za svým názorem a ty nůžky se více rozevírají, nůžky mezi těmi, kteří na sobě buď to se jenom snaží, anebo ani nechtějí pracovat. A pak ti, kteří skutečně na sobě pracují a ten rozdíl je čím dál větší, takže to odcizení může teď být ještě větší od lidí, se kterými jsme třeba ještě donedávna byli nějakým způsobem blízcí. Přichází tam to pochopení směrem k ním, ale to je celé. Pochopení, které nás nebrzdí. My soucítíme, ale jdeme dál. Díváme se dopředu a tím právě motivujeme a pomáháme těm, kteří jsou třeba někde zaseknutí nebo se bojí, jsou vystrašení, udělat ten krok ke své cestě, vymanit se ze útlaku nebo systému, který je ještě silný, ale díky Bohu za to, protože díky tomu právě může dojít k těm velkým skokům. Takže tento výklad bude vlastně na toto téma a uvidíme, co se tam ještě přesně ukáže. Předávám teď kameru svému muži a Robi, jestli ti k tomu něco přijde, klidně doplň. Mm-hmm. A beru karty. Tak děkuji, já ještě ponechám záběr na krásnou. A chtělo se mi říct klidnou vodní hladinu, která do před chvilky byla úplně klidná, ale teď tam jsou drobné vlnky a to vlastně vyjadřuje taky to, jak to máme v tomhle čase i v životě obecně, že se to neustále je to proměnlivé a živé a je na nás, abychom se tomu buď přizpůsobili a šli v rytmu toho života, a nebo si to komplikovali a lpěli na tom, že když ta hladina je jednou klidná, tak už chceme jenom klidnou, nebo naopak se nám líbí zvlněná a zase teda se nám nelíbí, že není klidná. Takže to je za mě důležité uvědomění plynout, i přesto, jak Anetka říkala, že ten systém na nás tlačí, to okolí, ať to jsou vztahové záležitosti nebo jakékoliv jiné, ale ten tlak vlastně nám pomáhá se z toho vymaňovat, protože pokud by ten tlak pro některé z nás nebyl tak velký, tak by nám to trvalo buď déle, nebo by se nám ani nepodařilo se z toho systému vymanit, pokud nemáme ve svém okolí nikoho, kdo nám může být tím světlem a tím bodem, ke kterému směřujeme. Tak já už přestávám mluvit a sjíždím s kamerou na výklad. Už nám tam vypadly dvě první karty a teď se odmlčím a nechám pracovat Anetku. Robi, tak když ti k tomu něco přijde, tak klidně povídej. Ale první karta vypadla karta žádlivost,
to je ústřední karta výkladu. A ta žárlivost tam má samozřejmě mnoho vysvětlení, ta karta myslím, ale v tuto chvíli vnímám jako závislost, jako kartu, kdy vlastně tady vidíte, když se na to podíváte, tak tady je v těch očích těch dvou, kteří tady jsou nevěrní, tak je tady až takový úděs v těch očích a strach. A to je právě to, o čem jsem hovořila na začátku, že spousta lidí ví, že tady s tímhle to není v pohodě. Ta paní, co je tady nevěrná, tak vlastně je nevěrná, protože tady od toho muže nemá to, co si přeje, nemá co, co by chtěla, co by potřebovala. A tak utíká k někomu jinému. Mm-hmm. Ale když najednou vstoupí s tím nožem do dveří, a ten muž představuje ten strach. Mm-hmm. A když vstoupí do těch dveří, tak ona se lekne. A zase by měla třeba tendenci, promiň, nechtěla jsem, jak to, že... A tady je ale už nastíněno, protože tady ta karta další byla společnost, takhle jenom vyhoupnu, kde vlastně tady už sedí tady s tím novým v klidu. A právě je patrné z toho, že mnoha z vás, kteří sledujete tohle video, tak jste na hraně toho dalšího kroku, do toho dalšího stupně se povznést a konečně se toho překročit ten strach, nebát se, ať už je to tím, že si ho uvědomíte, že si ho přiznáte, nebudete se už před ním schovávat a lézt do postele, ale budete, uznáte, že tam něco takového je, ale že nechcete žít s tím strachem, že chcete žít ve společnosti nových lidí, kteří jsou chápaví, míru milovní a kteří mají tu cestu pochopení, která je vás svedla vlastně dohromady. To je tam, kam jste utíkali. Tady jste utíkali a tady už sedíte spokojně s těmi nejbližšími, kteří tu cestu taky si ušli a nalezli tam ten bod toho klidu. Ještě doplním, že ten muž s tou kudlou nebo dýkou, který symbolizuje v tomhle výkladu strach, takže může některé z nás vyděsit, ale naopak je to velký dar, protože pokud ten strach uvidíme, můžeme si ho uvědomit, protože strach je velmi mazaný a rafinovaný a maskuje se za různé jiné pocity a různě nám tu situaci komplikuje. Takže vidíme ten strach, připustme si ho, a jenom na nás, jestli ho propustíme a půjdeme dál, nebo jestli se tím strachem necháme v té dané situaci ovládnout. Ano. A ovládnout by znamenalo znova se navrátit zase k tomu muži pod výhruškou, budeš se mnou pod tím ultimátem nebo pod tím rozkazem. A tam už ale jsme tak nastavení, ty duše, jak převyborováváme se výš a výš, tak už vlastně nám v tom není, jenom při té představě nám není dobře. A už bychom to třeba nemuseli ani fyzicky ustát, ten návrat opět zpět. Už by nás to mohlo de facto rozsypat zevnitřku i psychicky. Takže to je teďkom takové ústřední téma a vlastně se potvrzuje to, co jsme povídali na začátku videa, že teďkom je to v nějaké fázi, kdy se lidi buď přehoupnou nahoru, ale opravdu mílovými skoky, ale tím pádem se odcizí od těch, kteří tu cestu nechtějí, kteří mají strach. A proto i tohle video vzniká. Je to takovým malým vyburcováním, malým velkým vyburcováním pro vás. Nevracejte se zpět, neotáčejte se, nenechejte se pohltit minulostí, nebo výčitkami, nebo pochybnostmi. Ale naopak, tady a teď se rozhodněte pro to žít a jít tu svoji cestu správnou a tam, kde bude lehkost, tam, kde bude klid, tam, kde nebudete bombardováni úkoly a těžkostmi druhých,
ale tam, kde budete svobodně si moc rozhodnout, kam chcete vyjet, co chcete udělat a kde žít. A my jsme psi před tímhle výkladem tady leželi na dece a říkali jsme si, co bychom dělali, kdyby jsme věděli, že nám zbývá už jenom poslední rok života. A mělo by to být vlastně to, co i žijeme, to, co chceme žít, nebo minimálně k tomu se směřujeme. Takže zkuste si všichni, kdo teď posloucháte tohle video, položit tuhle otázku. Kdybyste teď a tady zjistili, že vám zbývá rok života, ať je to jakýmkoliv způsobem, co byste udělali jako první? Pro co byste se rozhodli? Protože to je ta cesta správná. Tam máte jít, vy nemáte si říkat, no ale já nemůžu, protože ten čas už na to není. Já bych ještě doplnil, že ten kufr, deštník a klobouk tady v tomto výkladu symbolizuje to, že všechno potřebné pro tu cestu máme. Že stačí si to jenom uvědomit a nebát se, nedávat si tam otázky typu, ale ještě tohle je třeba vyřešit a tohle nemám a nemám tady dostatek toho či onoho. Není to tak. Když si to uvědomíme, tak v tom daném bodě, v tu danou chvíli, všechno, co potřebujeme, máme k dispozici, to potřebné, a to, co my si myslíme, že nemáme, tak se nám dříve nebo později ukáže a bude nám doplněno. Tak a teď tady vypadl větší počet karet, ale jsou to moc hezké karty a vlastně to bude takový příběh, kterým asi ten výklad uzavřem. Protože vypadla karta věrnost. Tady ta cesta je, tady vidíte na tom patníku, je napsáno 5 kilometrů, jestli to vidět. A to je vlastně informace o tom, že to může být skutečně dlouhá cesta, že to není jenom něco ze dne na den, co jste se rozhodli na pár dní, že to je dlouhodobého trvání, že je to vlastně nový způsob života, proto tady to není zatíženo, tady není žádná jiná osoba, není tady nic rušivého, je to hezky vidět i daleko, daleko až tamhle k tomu mostu a ten most může být vlastně cesta na druhý břeh už. Takže to opravdu může být už rozhodnutí, které teď uděláte, vaše celoživotní, pro tento život, důležité pro vás. No a co vám tohle rozhodnutí přinese? Přinese vám klid, věrnost, především sami sobě a také, pokud nejste sami a víte, že už jste s partnerem duše, s člověkem, který vás chápe a který tu cestu měl vlastně podobnou, tak už tu cestu tady vidíte zase, že je ta cesta, ale tady, je zase, tady není most, ale je tady kostel. Takže je to cesta k Bohu, k tomu prožívání laskavosti a v takovém vlastně míru. I když kolem nás jsou a budou vždycky lidé, kteří se ještě nerozhodli nebo nechtějí jít, kteří díky svým strachům vám to budou chtít rozporovat a říkat, že jste se zbláznili, proč jste se tady s tím praštili, proč rozbíjíte rodinu kvůli dětem, kvůli majetku a já nevím, co všechno, tak tady vám to jasně ukazuje, že to rozhodnutí je pro vás věrnost taky karta dlouhé trvání, takže zase dlouhodobé a naplňující klidem a mírem. A chtěla bych říct, že jde hlavně o vaši duši. O vaši duši, že nikdo vám potom na smrtelné posteli neřekne, no máš pravdu, měla jsi zžít ten svůj život. Neřekne. Prostě vy budete ti, co budou zúčtovat a říkat si, měla jsem udělat to nebo neměla. A nebo budete takhle spokojeně dřímat a vědět, že jste udělali to nejlepší, co jste mohli pro tu svoji cestu. Tady je karta klevety, která hovoří o tom, co jsem povídala před chvílí, že budou lidé, kteří vás samozřejmě budou pomlouvat, budou říkat, že jste se změnili, budou říkat, že už nejste takový obětavý, jako jste byli. No jistě, že ne, protože jste se rozhodli už pro tu cestu své duše a ta je třeba mnohdy diametrálně odlišná od té jejich. A to se nikomu, kdo na sobě nemaká, prostě nelíbí. Já bych možná k téhle kartě ještě doplnil, že vlastně lidé kolem vás, kteří zaregistrujete, že vás pomlouvají nebo se jim to nelíbí, tak jsou tím správným potvrzením, že jdete dobře. Protože je to signálem, že jste jiní, že oni vnímají tu změnu u vás, že se začínáte vymaňovat. Takže i když to může být tu chvíli náročné, je to potvrzení toho, že máte správný směr. Ano. No a vidíte, tady je
karta touhy, která představuje v tomhle balíčku vyřešení problému. Je to osvobození, je ta holubička, krásně si letí do míru, k čistotě. A tady ta žena, jak jí vleje klobouk, tak se dívá zase na tu budoucnost, na ty lepší zítřky, což říká i tato karta, která přináší skvělé vyhlídky do budoucna. Naděje představuje, když má člověk naději, tak vlastně může se dít cokoliv, ale vždy mu tam svítí to světlo a ví, že jde dobře. A to je přesně to, co se začne ve vašem životě dít. Že po tom rozhodnutí vy budete vždycky vědět, že jste udělali dobře pro sebe a že to má důvod. A to je to, co vás dál požene a povede v tom životě. A tady zase ta žena sedí a je taková mírumilovná, smířená. Všechny ty dámy, ty ženy tady jsou vlastně úplně klidné, usměvavé, smířené. A ten muž tady taky sedí s laskavým výrazem a klidem v duši. Já bych ještě doplnil k tomu obrázku, myslím, že to byla naděje. Ten uprostřed, tam je vlastně kotva, i když já to vnímám tady v tom výkladu jako háček rybářský a vidíte, že ten háček už je za ty šaty zachycen jenom úplně krajíčkem jedné té špice. To znamená, že to potvrzuje to, že už jste z velké části vysvobození a abyste nepolevovali, abyste nepropadli tomu, že teď je to těžký a že to ještě bude dlouho trvat všechno, ale abyste si uvědomili, že velkou část té práce už máte za sebou. Ano, moc hezký robí. A tady ještě je sklenka vína a víno představuje, buď to je to taky boží krev, takže takové to spojení s Bohem, tady je ta loďka, je to všechno takové hezké, nostalgické, ale taky víno představuje, rod vína představuje jakési pokolení a řetězec programů, které svazovaly rody po staletí, po tisíciletí. A kdo se trošku zajímáte o rody růže, rody vína, roznového vína, tak já už jsem to i říkala v některých videích, že teď ukončujeme vlastně ty staré nefunkční překroucené programy těchto rodů a většina z nás je ať už v jednom či druhém rodě narozená a má to tam narovnávat. Takže to souvisí i s tím, že mnozí z vás necítí třeba svoji původní rodinu jako někoho inspirujícího, ale naopak jako něco, co mají rozbourat, změnit. A změní to tím, ne že se budou hádat a vydupávat si svůj vlastní názor, ale tím, že si půjdou svou cestu bez odsuzování té původní rodiny. A tím se to vlastně taky narovnává a vyvlékává se to z těch háčků. A tato karta nese ještě jednu zprávu pro ty z vás, kteří jsou v tuto chvíli sami. A je jedno, jestli to je muž nebo žena. Vidíte, že na tom stole tam je víno a sklenička, kde je nalitá část vína a druhá připravená sklenička, která je v tuto chvíli prázdná. A ta je tam připravená pro toho nového partnera. Takže to je ještě potvrzení pro ty z vás, abyste vytrvali, abyste tam tu naději si zachovali a že v ten správný okamžik vám do života ten správný partner vstoupí. Ano, a tady na té kartě vlastně ty dva partneři jsou a stárnou spolu. To znamená, že právě tou změnou a rozhodnutím jít si tu cestu tak, jak toužíte a cítíte, tak to právě přinese i potom stejně nastaveného člověka, se kterým můžete sdílet své potřeby, touhy a přání a klid. No a pak tady jsou poslední dvě karty. Karta vdovce a svatby, kdy tady vdovec představuje osobu, která se tady s někým a s něčím loučí. A když se podíváme na celý ten příběh, tak je to vlastně, může to představovat tohodle, ale i tohodle muže, který vlastně už buď to se smiřuje s tím a pouští tu svoji ženu a je to léčení i pro tuto stranu, nejenom pro tuto, anebo to je tenhle ten muž, který se taky vlastně oddává spolu tady s tou novou paní té své cestě a pouští to staré. Takže spíš teď asi pro muže, kteří koukají, tak samozřejmě se to týká, protože vím, že je více
posluchaček a divaček, ale je zde i nějaký muž, který tohle má slyšet. Ať už vaše žena se rozhodla odejít za někým, o kom si myslí, že tam bude šťastná, prosím vás, nechte, puste jí, dejte jí tu svobodu, je to pro vás důležité, abyste se taky dostali sem do té karty radosti a štěstí a pohody. A pro vás, kteří jste se rozhodli taky vlastně zanechat svou rodinu původní, o které jste se samozřejmě domnívali, že bude ta správná, ale zjistili jste, že třeba máte jiné hodnoty, tak abyste taky v tom míru, jako tyhle dvě holubice, ustály a přešly k té své ženě, abyste se už nemuseli skrývat a vlastně se nějak kroutit a být těmi nevěrníky, protože už je ta doba jiná, už není třeba se schovávat a už to dokonce není žádoucí se schovávat. A tady, ať je to pro jakoukoliv stranu, tak je tady poslední krásná karta, která je vlastně jednou z nejpozitivnějších karet z balíčku v ohledu partnerství, kdy tady už ti dva jedou ve svobodě, v radosti a už se neskrývají, můžou potkat kohokoliv a vidíte opět, kam ta cesta vede. Vede zase do kostela, k Bohu, k tomu prožívání sebe, vlastní duše, k tomu najítí sebe. To je to, co tady stále je, o čem to je vlastně. Prožívání v pravdě a v lásce. Takže to je všechno. Tohle to jsme vám měli pro tuto chvíli předat. Vy všichni, kteří s tímto výkladem souzníte, tak prožíváte podobné příběhy, nebo jste si jim už prošli a je to pouze potvrzením, které jste ještě potřebovali slyšet. A vy, kteří se teprve chystáte vlastně vyjít na ten další schod a že je teda hodně vysoký, protože vám to potom přinese opravdu možná dosud ještě nepředstavitelný způsob žití a prožívání ve svobodě. Moc vám všem přejeme, ať jste, kde jste, abyste se rozhodli dle své duše, svého srdce, už jste se neměli potřebu kroutit a přejeme ještě krásné slunečné dny. Já vám ještě přidám jedno přání. Držte směr a využívejte každého zářijového slunečného dne.